Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru, online rozhovoru, tentokrát s Magdou Křepelkovou. Ahoj Magdi, vítám tě. Ahoj, moc děkuju za pozvání. Já bych tě představila jako průvodkyní životem. Co jsem se tak o tobě dozvěděla, tak se zabýváš hlavně, nebo léčíš, nebo děláš terapie s ženami. Děláš terapie i s muži, nebo jenom s ženami? No já bych neřekla, že léčím a neřekla bych, že dělám terapie. Tak to trošku opravím, jestli můžu. Určitě. Provázím. Já hlavně jsem tvůrce, takže vytvářím podpůrný materiály. To je vlastně asi jako největší můj záběr. Jednak píšu, jednak natáčím videa, audia, audio nahrávky, doprovázím, vyhledávám místa. Většinou pro ženy. Měla jsem období, kdy jsem pracovala víc i s chlapama, teďka poslední dobou moc ne, většinou se specializuju na ženy. Jsem žena, takže přeci jenom je to pro mě takový bližší, mám to víc prozkoumaný. Jak ty by si se představila, nebo co by si o sobě takhle na úvod chtěla divákům říct? Já už jsem to možná trošku řekla, ale když bych to Nebo doplnila. co vlastně děláš? Jako, jakým tématem se zabýváš? Zabývám se tématy hlavně těmi skrytými, takový, co nejsou úplně vidět, právě kde máme nějaké své omezující tendence. To mě vyloženě baví vyhledávat. Takže takovými skrytými programy v nevědomí, sebedestrukcí, sklony k ní, ať už to je třeba přes jídlo u žen, ale nejen přes jídlo, jsou to třeba s takové snahou postižené maminky. Dneska je velký tlak na maminky, aby to dělali dobře, spoustu informací o tom, jak to dělat správně, jak své děti nepoškodit. Prostě vždycky, když ženy na sebe vytvoří tlak, když se snaží o nějakou dokonalost, když prostě vlastně nějak jdou proti sobě, tak tehdy vlastně já nejvíc nastupuju, abych tohleto mohla, abych dopřála jim to uvolnění, aby vlastně nalezli tu svoji cestu, aby objevili sebe a nesnažili se být někým jiným. Vlastně úplně opačný model. Místo toho udělat ze sebe někoho úžasného, vytvořit nějakou ženu, tak objevit, kdo skutečně jsem, vlastně vedu dovnitř. Že to, tak bych to asi vysvětlila. Sebedestrukce je takové teďka docela omílané slovo, téma. Řekla by si nám, kde všude sebedestrukce se dá nalézt, protože kolikrát se můžeme chovat sebedestruktivně a ani se toho nemusíme být vědomé. Mě teda překvapuje, že vlastně mi říká, že to je teďka nějaký aktuální, protože já mám pocit, že to je aktuální vždycky, protože jak jsme lidi, tak máme prostě sklony si vytvářet různé pastičky, padat do nich. A to je součástí lidské povahy asi od pradávna. To nevidím, že by to teďka bylo nějaký jiný. Teď možná je nějak zvětšený tlak na lidi, že ta doba, jak je, co se děje, všecko, tak ty tlaky se mohly zvýšit, takže se to možná jenom víc zviditelnilo. Ale řekla bych, že ten, kdo to tam měl, tak to tam měl už předtím. A jenom to třeba nebylo tak úplně aktivní. A kde se to dá? No ono se to dá vlastně najít úplně v jakýmkoliv, že jo? Tak známe různé závislosti od alkoholismu, že se říká, tady vlastně celý národ pije a někdo a dost lidí je alkoholiku a je to taková vlastně legálně přiznávaná droga, takže třeba toto, že jo, nebo mladší generace zase hulej trávu, jo, závislost, je to vlastně tam, kde je závislost, kde se vytvoří, a to může být na sexu, na mužích, na vztazích určitýho typu, jo, nebo právě na té touze po dokonalosti, ať už je to teda, že chci nějak vypracovat své tělo, zhubnout, nebo to, že teda chci být tou nejdokonalejší matkou a snažím se tak, že pak jde úplně do opačné lajny, že ty děti seřvou při první příležitosti, protože jsem tak pod tlakem, že si nedovolím normálně dejchat. Že ono se to může objevit úplně kdekoliv. Jo? To tady jenom opravdu házím příklady. Jsou to vlastně místa, kde jdeme proti sobě, kde si nenasloucháme a kde jdeme nějak. Kolikrát právě je to takový blbý, že vlastně jdeme z těch nejlepších úmyslů. Jo? Že to není jako, že by to někdo chtěl dělat na schvál, že by si chtěl ubližovat. Z těch nejlepších úmyslů a pak se stane, že se do něčeho zamotáme, že najednou se to tam dostane
Já třeba, když se hodně zabývám jídlem, u toho je samozřejmě, to je takový speciální fenomén a myslím si, že skrze jídlo můžeme odhalit, skrze svůj vztah k jídlu, můžeme odhalit i další vlastně nastavení sama k sobě. Protože jídlo vlastně řešíme všichni nebo jíme všichni a přesto můžeme odhalit přesně, jaký ten přístup vlastně k sobě, sami k sobě máme. Když jsi říkal, že poznáme sebedestrukci podle toho, jaký máme vztah k jídlu, tak buď se přejídáme, trápíme se hlady, anebo třeba jíme takový jako nárazový, strávíme, jak říká se tomu bílý sex, prostě nalítneš na ledničku a sníš kompletně všechno. Tak jestli bys nám teda konkrétně na příkladech v jídle neřekla tyhle ty mechanismy. No, já bych, nevím, jestli úplně má smysl to rozebírat úplně konkrétně. Já bych řekla, že tady jsou vlastně dva styly, jednání, jak k tomu přistupujeme. Jeden je, že to máme a chceme to mít strašně pod kontrolou. Že skutečně si prostě, to je taková ta klasika, od zítřka zhubnu, od zítřka něco začnu a tedy veškerý úsilí na to vezmu, jo, odhodlám se a jdu do toho silou. A je to na bázi zákazu, na bázi kontroly, vyvolává to stres, tlak vlastně. A tohle to samozřejmě vždycky vyvolá protitlak, jo, takže náš systém vyhlásí bojkot velmi rychle, taky to není udržitelný dlouhodobě, protože to stojí spoustu sil, jo, a je to třeba proti ženské přirozenosti, tohle je spíš mužský princip. Takže tohle to třeba je takový mechanismus, který je na jedné straně. Přílišná kontrola, jo, neustálý vážení se, já nevím, počítání kalorií, opravdu jako řešení. Furt máme absolutně zaměřený na problém. A úplně obrovsky zaměřený na problém. Což samozřejmě známe, jak to funguje. Na co mám zaměřenou pozornost, to roste. Takže ono to, tohle to nijak nepomáhá. No a ten druhý extrém, který se tam děje, tak ten je zase v té druhé polaritě, že teda se na to vykašlem. Zaprvé někdy je to důsledek toho prvního, protože jak už to nedokážeme udržet, nebo když několikrát třeba zažijeme to selhání, že jsme to neudrželi a zase jsme to porušili a zase jsme si dali něco jiného, tak bohužel se tam ještě rozjíždí takovýto to kolečko nespokojenosti se sebou, já tomu říkám kolečko marnosti tomuhle, jo. Protože jsou výčitky a dlouhodobě a vlastně opakovaně, když to zažijeme, tak se může stát, že slábne nám vlastně sebevědomí, protože začínáme o sobě přijímat takovou nějakou verzi, že tyjo, já jsem fakt neschopná, nemožná, úplně marná, protože nejsem schopná zvládnout ani svoje jídlo. Takže tam je takový poškození potom. Ale ta opačná lajna vlastně, což je ale druhá stránka jedné mince, že se na to úplně vykašlem, že už toho máme dost, už to máme plný zuby, nechci to řešit a přestanu to vnímat, ale vypnu se. Přestanu to vnímat. No a to není beztrestný, že jo? S jídlem to máte hned, to právě proto miluju to téma, protože to nás dokonale učí najít ten balans. Protože když se na to vykašlem a fakt jako zbaštíme úplně cokoliv bez toho, aniž bychom vnímali, no tak váha roste, že jo, je nám blbě a tak dále, takže opět tam je ta nespokojenost, zase tam je ta frustrace a zase tam je ten pocit neschopnosti, jo, takže furt jsme vlastně v tom samém, ale mně opravdu dává smysl, osvědčilo se mi to mně samotný, když jsem se já dostávala ze své sebedestrukce, i na příběhu mnohých lidí, co jsem už od roku 2011 doprovodila, skutečně jít cestou vlastně pěstování laskavé bdělosti. Je to střední cesta, kdy já nevypínám, kdy já si všímám, kdy vypínám, protože tam je spousta třeba uložených nějakých věciček i traumat, jo? To není náhoda, že vypnem. To většinou jsou nějaký krunýře obraný, který máme, který jsme si někde nabrali. Oni nás ochránili, jenže teď nám znemožňují cítit. Teď nevnímáme, necítíme vlastně, co chceme, kdy máme dost a takovýhle nějaký věci. Takže my, když zvýšíme citlivost a vlastně podporujeme udržování pozornosti ve vědomí sebe, tak právě to je vlastně ta lajna, která nám v tomhletom může pomoct a je to vlastně takový paradox, že skrz tu sebedestrukci se můžeme nádherně dostat k úžasnému sebepoznání i ke své spirituální podstatě. A to je potom berla vlastně na celý život, protože jakmile zažiješ to spojení, jakmile zažíváš opakovaně, že jsi v pořádku, to, co jsi, že to tam vevnitř vlastně s tebou je a ty jsi to, tak najednou
ty destrukční tendence nemají takovou sílu. Jo? Protože prostě to jsou většinou námitky naší hlavy, jsou to příběhy naší hlavy. Takže je to spousta věcí, který se vlastně díky tomu my můžeme naučit. Jo, ale úplně bych asi nezabíhala do rozebírání těch konkrétně, co znamená co, protože jak jsme lidi takový v něčem šílený, v tom, že my chceme jako důkazy, spojujeme si vysvětlení, nějaký části naší mysli to dělá dobře, když pochopíme souvislosti, ale furt krmíme jenom tu mysl. Ale my potřebujeme to opustit celý ten koncept. Že proto já jdu rovnou vlastně ke zdroji, rovnou přímo k tomu uvědomění se mé zážitku a přesunutí pozornosti do tohoto stavu, ze kterého pak můžu pozorovat, co se děje v těle, co se děje v mysli, ale vlastně tam je ta moje stabilita, ze které já vycházím a pomáhám si vlastně tady do těch míst, které se tam můžou objevovat. Magdi, já tě chápu, já tě rozumím. A teď si představ, že je divačka, která celý život vyrůstala v rodině, kde okolo sebe měla destruktivní chování. Takže neví, jak vypadá konstruktivní chování. Ona sama se chová destruktivně. Teďka slyšela, jak o tom hezky povídáš a řekne si, a tak já teda s tím chci něco dělat. Ale neví, co je to konstruktivní chování. Neví, kde začít, neví, jak začít a neví vlastně, kam směřovat. Co bys jí poradila, nebo co bys jí řekla? No, pokud si vůbec, myslím, že jestli si uvědomuje, že má problém a že žije nějakou do sebe destrukci, tak už je to jako dost dobrý. Jo? Protože pokud jsme tím obklopení a přijímáme to jako normál, tak je vůbec v první řadě rozeznat, že toto není zdravý model fungování. Takže první, co je si to přiznat, že aha, to tedy asi není úplně OK, což se děje většinou buď přesto, že nás něco hodně štve, přes tu zvýšenou frustraci, že prostě nám fakt něco vadí a už to nechcem takhle, a nebo přes touhu, že se v nás budí touha, že bych to ráda měla jinak. Třeba vidím někoho, kdo je jako uvolněný v tom tématu a nemá tam ty potíže a probudí to ve mně touhu. Takže buď ta zvýšená frustrace, ten vztek až jakoby na to, a nebo touha, tak to je první, co vlastně asi by jí budilo, protože jinak si myslím, že by to jenom poslechla, vůbec by jí nedošlo, že se jí to týká. Jo? Takže to je první, co vůbec rozeznat, že se jí to týká a že ta šance je tady pro ní. A potom vlastně já vždycky doporučuji opravdu začít přes malý krůčky, jednotlivý malý krůčky. Já tohleto samozřejmě předávám hlavně v kurzech, co třeba, že mě nebavilo furt to opakovat dokola, to samý ten základ, tak už jsem to nacpala do videí. Ale vlastně, když začínáme, jak se z toho dostat, tak v první řadě jedna taková jako velká pomůcka, aby jsme se vůbec hnuli, je přestat se hodnotit. Přestat to brát jako selhávání, jako že to je špatně. Jenom uznat, že je to teď takový, jaký to je. OK, vím třeba, že tady to je slabina, že to není v pořádku. Já se nebudu říkat, že je to v pořádku, když není. To bych si lhala, jo, ale nemusím si tam projektovat něco jako vyloženě pozitivního, ale v první řadě se učím to nehodnotit, protože tím si uvolním prostor, abych viděla ty další možnosti. Takže v první řadě si zakaž nenadávat si, to bych jí řekla. Zakaž si nenadávat si, dej si tam zákaz, že už si nebudu vyčítat, nebudu si nadávat. To, že si přestanu něco vyčítat, neznamená, že nejsem schopna introspekce, že nejsem schopna vlastně rozznat, co je dobře a uznat třeba, co je blbě. Jo. A vůbec shodit celý ten princip, jako že jsem selhala, že jsem špatná. Pak vlastně to je, skutečně tam je jako spousta vrstev, se kterými se potřebuju potkat. Já se jednak potřebuju naučit čelit v sobě svým méně příjemným a méně pohodlným pocitům. Protože pokud už tam došlo ke ztotožnění, že já jsem přijala o sobě, opravdu uvěřila jsem tomu, že jsem marná, že jsem špatná,
tak potřebujeme odlepit vlastně ten pocit, že já se cítím nějak nepohodlně, blbě a prostě vím, že jsem xkrát, se mi to něco nepovedlo, tak tento pocit nepříjemná ze sebe, já potřebuji odlepit od toho ztotožňování se s tím. Já si potřebuji říct, aha, jasně, to je pocit, teďka co cítím, ale to, já to nejsem. Proto já vždycky zároveň, hnedka od začátku, každýho vedu k tomu zážitku té své skutečné podstaty. Jako tam nečekám, až tam jako dojde. Od začátku. Myslím si, že nejdůležitější je opustit ten princip toho odhodlání, že silou jdu a silou to teďka jako změním a od teďka a už to bude. A taky pak je tam to očekávání, že už... Jakmile to zvládnu, tak všecko bude OK, jako by ten život skončil a ono to tak není, že jo? Protože ať projdu tím, naučím se se sebou zacházet lépe, tak samozřejmě je přirozený, že někdy je nějaký sešup, že nám je mizerně, že nám je smutno, že prostě je stále přirozený, že budeme cítit tyhle ty věci. Je už tam zbavit se toho očekávání, že pak už je hotovo a je jenom ráj a už nic jiného neexistuje. Život nás stále vlastně atakuje a nějak pobízí vlastně. Takže první, co teda to hodnocení, určitě odlepit, zakázat si se kritizovat, nadávat si za to a odlepovat tu nálepku o sobě, že jako já jsem teda ta špatná, protože mám teďka nějaký potíže. Jo? Uvolňovat ten prostor, protože tady zvyšujeme, jakoby otvíráme ten vnitřní prostor, zvyšujeme tam prostor pro lásku v sobě a v takovým potom momentě my dokážeme vidět víc možností, které máme. Jo. A pak jsou ty možnosti dál. Takže první, co se za to nekritizovat a pozorovat. Jít vlastně do takové pozice, dobře, tak teď se něco událo, teď jsem to třeba nezvládla, jo, byla nějaká situace, kdy bych to dřív nazvala selháním. Já se potřebuji podívat na to, co se dělo předtím. Kde vlastně, mohla jsem ještě tam udělat něco jinak, jak jsem se vlastně cítila. A vždycky doporučuji, dívejte se nejen o krok, ale o dva kroky před. Protože my právě se vždycky chytneme až jako na ten důsledek, na ten problém, na to, co se stalo. Ale ono to má všecko, to je důsledek něčeho předtím. Takže my se potřebujeme podívat o krok, o dva předtím, jak jsem se cítila. Velmi často destrukce nastupuje tehdy, když jsme nějak oslabení, když prostě máme buď fyzické oslabení těla, že jsme nevyspalí, unavení, jo, matky nevyspalí, třeba nenajedený, takže oslabení těla, anebo oslabení psychický, což bývá třeba, když nás někdo jako schodí a my tomu uvěříme, když nás něco znejistí, jo, když nějaká blbá otázka, někdo nám dá nějakou otázku takovou, která nás zasáhne a v nás se to tak jako roztřese. Takže nějaké oslabení je vždycky, to je takový častý, co se děje, když, že ta destrukce nastoupí silněji. No. A pak jsou další kroky. Chceš tam teďka k tomu něco dodat nebo se zeptat nebo něco? Pokračuj. Protože tak první, co je si to uvědomit, přiznat, odlepit hodnocení, abych si uvolnila vlastně ty ruce, protože abych to mohla zkoumat, dovolit si to vlastně zkoumat. Tady je to můj matroš, to je můj materiál, takže jdu se podívat, k čemu mi to tady slouží. A pak je to opravdu zvědomování si těch věcí, které cítím. Když to řeknu jednoduše, tak bych takové klience, která je na začátku, tak bych řekla, prostě se zastavuj, několikrát za den se zastav, kdykoliv, nečekej na žádnou ideální příležitost nebo situaci, až budeš mít dokonalý čas, nic takového neexistuje. Udělej to vždycky, když si vzpomeneš několikrát za den, aspoň pětkrát. Zastav se a uvědom si samu sebe. Prostě si zavři oči, můžeš samozřejmě potom i s otevřenýma očima, ale na ten začátek je dobrý ty oči zavřít, aby vlastně neproudily informace do mozku tolik. A uvědom si vlastně, kde jsi, že tady si jakoby potvrď tu přítomnost. Protože my hlavně potřebujeme vypnout ten automat, na kterém frčíme. A toto je vlastně takový jako úplně základní cvičení, jak si zpřítomňovat se a potvrzovat svoji existenci, který nám pomáhá uvědomit si, co cítíme, kde jsme, co děláme. Jo, protože většina těch věcí se rozjede vlastně jako nepřítomně. Že to vědomí, ta pozornost naše není přítomná.
jsme někde ve své hlavě, prostě Bůh ví kde. Jedna z důležitých věcí, co vlastně vždycky říkám lidem na začátku, tak je to, že ty nejsi bezmocná v tom, kam tobě jde tvoje pozornost. Jo, my jsme naučení být pozorností ve své hlavě, je to návyk, to je jenom zlozvyk, bych řekla. Ale když chci, když si vezmeš, když bych ti řekla, soustředit se teďka na svůj zadek, protože jak sedíme, tak zadek je dobře cítitelný, tak můžeš si procítit svůj zadek? Můžeš. Brání ti v tom něco? Nic, je to úplně jednoduchý. A je to jenom vlastně to, že si poslala pozornost někam jinam. Takže první, co pošleme pozornost do těla, to je uchopitelný, hmatatelný, máme se čeho chytit, když chceme se dostat ze své hlavy, protože všechny seberestrukce začínají v hlavě, to jsou mentální záležitosti. Že my potřebujeme vlastně dostat pozornost z hlavy pryč, jak jinak hlavu oslabíme. Diskuzí s ní ne, to je furt, jako, to frčí furt tam, že její sílu oslabíme tím, aby jsme jí vlastně nevěřili tolik. Že svoji pozornost přesouváme jinam. První, co máme k dispozici tělo, přesuneme pozornost do těla, super. Všímám si, jak mi je, co kde cítím. No samozřejmě tělo má ale stejnou past jako ta mysl. Jo? Mysl je urputá, něco nabízí, my tomu věříme. Pak když nám to teda dojde, tak dobře, přesuneme pozornost do těla, ale intenzita prožitku v těle nás umí také jako stotožnit s tím. Ta intenzita nás přesvědčí, jako že nic jiného neexistuje. Jo? Najednou máš pocit, že jsi smutná, takže nic jiného jako není, že fakt je v tobě jenom smutek. Ale dokud tam je uvědomění sebe, vědomí sebe, tak vlastně tomu nemusíš tolik podléhat. Jo, jak máš tam vlastně odstup. Takže zase opět jdeme k tomu uvědomování sebe, že vlastně to tělo můžeme vnímat. Já jsem ten, kdo ho vnímá, jsem ten vnímající, ale je mi jasný, že já nejsem jenom to tělo. Většině lidí, když se jich zeptáš, tak oni vědí, že na nějaký úrovni všichni víme, že nejsme jenom tělo, že tam uvnitř něco je. Většinou mají lidi takovou představu, že vlastně jsou tam mysl, jo, že tam je to stotožnění. Ale když dokážu pozorovat, co v mý hlavě frčí, tak to nemůžu být. Takže kdo je to, kdo je ten, kdo to pozoruje? Jo? Toto je jako nejzajímavější místo. A ať jsou lidi na začátku, tak vždycky hledám cestu, jak vlastně k tomuhle je přiblížit. Protože odtamtud potom se všechny ty destrukce a všechny ty vlivy zvládají daleko líp. Jo. Teď, jak si tady takhle hezky povídala, tak jsem si uvědomila, že vlastně od malička, co jsme vyrůstali, byl kladen důraz na to, že takové, jaké jsme, to není v pořádku, že potřebujeme různé kosmetické doplňky, nebo prostě vždycky, i když jsme štíhlé, tak potřebujeme ještě víc zhubnout. A tenhle ten nátlak na tu mysl vlastně nám nedovolil žít sami sebe od začátku. Teď se to musíme učit. A, nebo nemusíme, ale díky tobě jsem si uvědomila, že je na čase přestat řešit ostatní okolí, ale opravdu začít řešit sebe, jak já chci, abych byla spokojená, jak se budu cítit spokojená, co mě udělá spokojenou. A většinou to jsou věci, které nebudou asi třeba jako spojený s váhou. Pocit spokojenosti velmi často není spojený s váhou. Jo? Nebo pocit tloušťky, to je taky jako pocit. To je vlastně většinou pocit nepříjemný ze sebe. Ale ty jsi kápla na skvělý téma, protože já jsem zrovna teďka ve své skupině na Facebooku Ženy v pohodě s Magdou Křepelkou jsem dávala takovej dotaz, na čem jsme jako holky vyrostly, co se týká třeba jídla, co jsme slyšeli za hlášky, jo. Šílenější vlákno jsem už dlouho nečetla, musím říct, protože to bylo hrozný. Od takového musíš to dojít, i kdyby se měla pozvracet, to už byl fakt jako úplně ten. Po zase, jako holčičky jsme slyšeli, jak jsme hodní, když jíme, že všecko, jo, to je pochvala. A v pubertě zase nežer, budeš tlustá, budeš mít zadek. Takže tohle to, ono to frčí v tom kolektivním vědomí, to je v rodinách, to je to sledování se navzájem mezi sebou, holek, že jo, v těch pubertálních letech, to je taky jako velmi krutá záležitost. A je to dokonce, muži některý, že jo, vyžadují něco, nějaký typ ženy, je to tady tak jako prezentovaný stále, i když se o tom už mluví, hodně se proto dělá, tak je pravda, že stále to i v nás, ženách, jako hodně silně je, a já bych řekla, že to není jenom jako v hlavě, to je fakt v našich systémech úplně, že se pak jako cítíme nepřijatelně.
jsou to vlastně módní prvky jenom. Jo. Když se člověk podívá na tu historii, tak to vidí, jak se to vyvíjelo a jak se to mění. Takže určitě nemá vůbec smysl se zabývat tím, jak mě vlastně, jaká bych měla být. To je jako děsná halus tohle, to jaká bych měla být. Nic takového neexistuje. Jsem to, co jsem. Když se vracím vlastně k sobě, tak je to úleva. Tam já nemusím se totiž jako řešit, já to nemusím udělat. Já se vlastně vracím do své přirozenosti. Je to velmi jako úlevný proces, že najednou je to takový fakt jako z té ženy to spadne. Ta snaha být nějakou tou úžasnou, že nejsme tady proto, aby jsme vytvořili něco. Jsme tady proto, aby jsme to byli my. A ten život je na to opravdu velmi cenný, jiný život nemáme. Takže mi přijde dneska, už mi to přijde úplně nesmyslný žít jinak. Jo? Samozřejmě taky jsem si k tomu musela dojít, mělo to ten svůj vývoj, protože já jsem si vlastně prošla destrukcí po dětech. Takže jsem se za to styděla, že to se děje mladým holkám a to jako mě už by se tohle to nít nemělo. Jo? A přesto vlastně jsem se chytla do určitého mechanismu, z kterého jsem se dostávala 10 let. Jo. Takže je to úleva. Všem to doporučuji a nic jiného vlastně nemá smysl. Nic jiného nemá smysl, než jako snažit se být někým jiným. A jo, je to děsná dřina. A mně se to nikdy nepodaří ke spokojenosti všem. Je to ztráta času. No. A ono je to, my vlastně pak vytváříme takovou iluzi, falešnou iluzi o sobě. Vlastně my kolikrát jako to děláme třeba, že máme ohledy na druhý, chceme jim vyhovět, chceme, aby nás měli rádi. Jo, tam je to vždycky, když pracujeme individuálně, tak samozřejmě, nebo i v těch kurzech se toho hodně rozkrývá, že co všecko tam souvisí. Jo, většinou to je zamotaný kolečko, to nebejvá jedna věc. Právě holky třeba, které spadnou do sebedestrukce, tak, nebo vůbec lidi, protože taky jsem se setkala i s muži třeba alkoholiky a podobně, tak je to většinou to je jako zamotaný, že to je takový zamotaný klubíčko několika souvislostí. Jo. A plus k tomu bývá ještě jedna taková dispozice, nebo možná to řeknu ještě jinak, nejprve dokončím tuhle myšlenku. Tak to zamotaný klubíčko právě je, že tu něco, tam něco, jo, pak ve vhodný okamžik se z toho udělá ta koule a my musíme hledat vlastně ten koneček, za který to vezmeme. Já právě doporučuju vždycky nejít tou silou a tím odhodláním, ale jít vlastně cestou lásky. Nejprve si se rozhodnout pro laskavost k sobě, což je už to rozhodnutí, že se nebudu kritizovat. Že opravdu budu k sobě laskavá, co nejvíc, jak to umím v tenhle okamžik. A jdu vlastně ze široka do toho. Já hledám, to je taková moje specialitka, že já hledám tu živou stopu, která teďka se mi ukazuje. Protože třeba něco žiju a teď v tom životě se mi něco děje. Jo. My většinou děláme tu chybu, že se zaměříme na ten problém a začneme řešit problém. A furt se motáme pozorností, a takže energii furt dáváme vlastně tomu problému. A on stále roste a je s náma, protože my jsme u něj svojí pozorností. Jo, to má svoji logiku. Ale když vlastně žijeme, vnímáme přítomně, kde jsme, co prožíváme a všímáme si toho, co ten život nám přináší do cesty. Že teď mě třeba, nevím, zasáhla kamarádka, něco mi řekla a já teda já teď si uvědomím, co cítím a setkám se s tím pocitem, který mi přines teďka život sám, tak vlastně díky tomu já se naučím to klubíčko rozmotat. Jo, než zaměřit se na problém a řešit problém, řešit sebe. Já přeci nejsem k vyřešení, teď já mám jenom žít život. Tady to ne, není, ži, můj život není k řešení, jako k vyřešení už vůbec ne. Nic takového vlastně není. Takže skutečně já se můžu zaměřit na sbírání nebo na sledování těch živých stop, jak z Matrixu, sledovat bílého králíčka. Sleduju svoje živé stopy. Upřímně se jim naučím čelit. To se lze osvojit, jak čelit svým vlastním pocitům. To si lze prostě naučit osvojit, to bych tady úplně nerozebírala dopodrobna, protože
To je na každý pocit se jde třeba trošku jinak a taky to musíme třeba někdy měnit, ty přístupy, protože jeden třeba fungoval nějakou dobu a pak přestal, tak musíme najít jiný. Jo? To je prostě takhle, protože ta mysl si najde nějakou past, jak nás tam zase jako dovede zpátky. Takže to je neustálý vlastně takovýhle zkoumání. No a vlastně díky tomu sledování ty živý stopy, já si ten život je dokonalý, on mě navede tam, kam potřebuju. To, co, já bych řekla, že máme v sobě nějakého léčitele, který nás vede vlastně k tomu, aby jsme se osvobodili. A který nám dává právě do života přesně ty věci, které potřebujeme. Takže my, když jsme přítomní a sledujeme tu živou stopu, co se nám v životě vlastně ukazuje, tak si dokážeme uvolnit vlastně všechno. Ale chce to ten poctivý přístup k tomu, že člověk se tomu neuhne, neuhnout a ani z toho ale nedělat drama. Jo, takže tohle to je možný. A teď já přemýšlím, na co se to vlastně původně ptala, protože mám pocit, že jsem někam odešla trošku. Já se přiznám, že už taky úplně přesně nevím, protože teďka myslím na to, jak jsi řekla, že máme za úkol tady žít šťastně, tak my fakt máme za úkol tady žít jako šťastný život a nehledat svoje chyby, ale zařídit si to tak, aby jsme žili ve štěstí, v radosti a v hojnosti a v lásce. To je vlastně naše poslání tady do jednoho. No, a musí ti to ale dojít, musíš, ty už to víš, No. ale jo, jako, že často ženy, protože i třeba v duchovním světě je spoustu pastí, jo, že najednou začnu na sobě pracovat, začnu mít pocit, že jsem nějaká lepší díky tomu, jo, a zase se tam můžu hezky chytit do něčeho, jo, takže ono, je to fajn, když si k tomu dojdem, já bych řekla, že to poznáme tak, že když máme, jestli jsme dobře, že když máme potřebu to obhajovat, když tam je jako v nás takový ten diskuzní hlas, který to jako obhajuje a jako bys chtěla zároveň s tím vystoupit na veřejnosti a fakt to jako obhájit, jo? Že tam probíhá takováhle diskuze, tak jsme vedle jak ta jedla. Ale když tam je ticho, když tam je klid, když vlastně skutečně si najednou vím, že to je, tak jsem správně. Vlastně takový to vědění přichází z klidu, aspoň teda podle mých zkušenosti. Jo, že tam není potřeba to dokazovat, obhajovat, jo, že cokoliv si takhle jako obhajuju v sobě, tak to většinou není pravdivý. A když si dokážeme rozpoznat, že fakt jsme tady proto, aby jsme si ten život užili, prožili ho a žili ho, ať už to znamená cokoliv, nám se prostě uleví. Když dojdeme takhle k sobě, tak objevíme, dá se říct, obyčejnost. Jo, někomu by se to zdálo málo, že obyčejnost. Jenže teprve, když si dovolíme být to, co skutečně jsme, a je fakt, že se toho kolikrát jako bojíme předtím, jo, že si říkáme, já vlastně radši se budu snažit být tou správnou a tou dobrou, než abych otočila tu pozornost do sebe a dovolila nechat vyjít vlastně to, co jsem, protože tam můžu mít obavy, Bůh ví, co tam všechno je, jo? Jaká hrůza, jenže tam jsou ty naše dary. A teprve, když vlastně já se uvolním, úplně uvolním do sebe sama, tak já vlastně ze mě můžou ty moje dary se ukázat, objevit. Oni vlastně výjdou sami, jo? Že v uvolnění, když si je to, dává to smysl, když si uvědomíme, že když jsme přirození, když nám je dobře, když jsme uvolnění, třeba někde jsme v bezpečí s kamarádkama, tak vlastně máme nejlepší nápady, jo, nám to proudí, prostě jsme okouzlující. Jo, a to je přesně ono, že to jsou tam přes tu obyčejnost, přes to uvolnění do toho, že můžu být to, co jsem. Je to ta nejlepší volba, za mě je to ta nejlepší volba. Tak tam se můžou krásně otevřít a probudit ty naše dary, ty naše vrstvy. Takže i sebedestrukce nemá smysl si to vyčítat, není to špatně. Může tě to dovést přesně k tomu, aby si pronikla vlastně až k sobě. To bych přímo řekla. To zní nádherně, skvěle. No. Magdi, co když já už jsem takhle teda nějakým způsobem došla k tomu uvědomění, rozhodla jsem se, že se budu mít ráda, ať to stojí, co to stojí, ať jsem, jaká jsem, budu se podporovat. A teď v mém okolí vidím někoho blízkého nebo i kamaráda, který
jede ve velké sebedestrukci a nemůže se z toho dostat ven. Co mám udělat? Mám ho seřvat, nebo ho mám podpořit, nebo co by si doporučila? Vždycky je to nejtěžší s těma blízkýma, který máme opravdu rádi a na který nám záleží, tak je obtížný se nechytnout do toho pomáhání. Jo, ale to se většinou nevyplácí a vlastně vůbec jim to nepomůže, protože když to vezmeme na sebe, tak oni si to nevezmou za svý. Takže dobrý je, když by se nám povedlo tam otevřít takovou důvěru, že to zvládnou. Ale pozor, to zvládnutí může vypadat opravdu všelijak. To neznamená, že to bude podle našich představ. Oni můžou padnout úplně. Oni můžou možná i zemřít. Jo? To prostě to zvládnutí, my se musíme vzdát té představy, co toto zvládnutí je. Jo, to je právě to. Že důvěřovat tomu, že se pro ně děje to nejlepší, vlastně a poslat jim tuhle důvěru, třeba s modlitbou, protože náš systém by chtěl něco dělat, chtěl by pomoct. Jo? Pak je taky otázka, že nás to může zasahovat a to je zase ale už naše věc se setkat s tím, co mě zasahuje. Vlastně tady za to si přijmu zodpovědnost. Ale tohle to, že těm druhým vlastně první, co vůbec nejednat ze strachu anebo z lítosti. Jo, to jsou takový paskvily, který nikomu nepomáhají. Lítost vlastně znamená hodnocení, že seš špatně. Jo, v lítosti prostě je spousta hodnocení a toho takového až jako vlastně nepodporujeme tu důvěru, že by to mohli zvládnout. Jo, máme pocit jenom, že jsou špatně a že teda chudáčci, lítost je takový paskvil úplně na nic. To, co můžeme, tak jim teda předat tu důvěru, no ale pak samozřejmě v těch interakcích, když s tím třeba žijeme, máme to doma nějak, pokud teda musíme, někdy to tak je, ale někdy je to právě přesně to, že to taky v tom nemusíme být, protože samozřejmě musíme si uvědomit, že i nás to velmi ovlivňuje, tak se musíme setkávat pravdivě s tím, co přichází. Já když třeba podporuji rodiče, který mají třeba holky, který hodně blbnou s jídlem a pro rodiče je to obrovsky těžký se vlastně dívat na to, jak dítě, dá se říct, no není to dobrovolně, ono to není dobrovolný, ale prostě, že v dnešní době umírá na hlad, tak to není nic jednoduchého, tyhle ty věci. Ustát to vlastně. A samozřejmě jako rodič bude zasahovat nějak, nebude, ne, ne, není to, nemůžeme, a tam jsou i určitý etapy, třeba těle seberestrukcí, kdy to ani nemůžeme nechat jenom na tom dítěti, jo, že to je jako odevzdat to smrti rovnou třeba, takže skutečně tam ten rodič musí hledat reakce, ale není na to úplně paušalizovaný návod. Já vždycky doporučuji a právě hodně podporuji ty lidi, aby sami se dostali do přítomnosti a do uvědomění sebe, aby si vždycky, když přijde velký atak strachu, tak nejprve projít strachem, ale nejednat ze strachu. Prostě počkat s reakcí, až když přijde největší vlna, protože pod vlivem strachu nevznikne nikdy nic dobrýho. Takže setkat se strachem a jakmile trošku opadne a už mě tak neovládá, tak vlastně si opravdu žádám to spojení se sebou, podporu zase intuitivní náhledy, takový ty zprávy, které mi chodí zevnitř. Co teď? Jak teď zareagovat? Protože to nebude po každý stejný. Jo, není na to jako konkrétní návod, že máš být jenom přísná. Celkově ty lidi potřebují vlastně nejvíc naší lásky. Protože oni kolikrát jsou i v tom odmítavém postoji vůči světu a zdá se, že právě jako nechtějí přijímat, jo, anorexie je taky třeba o úplně odmítnutí lásky, odmítnutí života, odmítnutí přijímání, ale zároveň je v nich obrovský hlad, že potom touží. Takže hodně dáme těm lidem, že budeme vnímat ten problém, ale nebudeme to stotožňovat s nima, že oni jsou nějaký špatní. Jo, protože ano, je to člověk, který je chytlej do něčeho, ale neznamená to, že je jako v jádru špatný, jo, nebo něco takového. Takže dát jim to přijetí, vlastně, já to možná řeknu na konkrétním příkladu, to bude ještě srozumitelnější. Já jsem žila pár let s alkoholikem, takže mě to hodně učilo, už jsem takhle vnímala. A jednak jsem si samozřejmě doprožívala svoje, ptala jsem se
proč to zažívám, z čemu se tam učím. A zjistila jsem vlastně, že nejvíc mi to kultivovalo srdce těch pár let soužití. Že vlastně jsem nechtěla jim opovrhovat a ten člověk mi dal hodně příležitostí jim opovrhovat, to byly hnusné situace. Ale věděla jsem, že nechci jít do té záště, nechci jít třeba do odporu, protože proč bych si to dělala, to je ve mně, že jo? Já když prostě budu tady někomu, budu ve zlosti nebo v nechuti, tak otrávím svůj vlastní systém. Takže tohle jsem v sobě rozpouštěla, ale zároveň, a zase je to ten balanc, jo? Je to podobně jak předtím u toho jídla, jsem věděla, že nemůžu dávat souhlas, že jako přijímat ho jako člověka neznamená, že dám souhlas těm situacím. Takže jsem musela reagovat skutečně, že tohle jasný ne, tohle opravdu, jako vím, že toto s tímhle já se nechci setkávat, tohle není prostě zdravý, jo, třeba pro to setkání ve mně nebo se mnou. Takže věděla jsem, že tohle to jako nechci. Jsem musela říct jasný ne, nebo že tohle nechci. Jo? A vyjádřit se. Takže ono, je to opravdu zároveň o lásce, dát podporu ze srdce, nehodnotit, nesoudit. A to může obrovsky skultivovat naše srdce a to naše srdce tím může obrovsky vyzrát. Ale stejně u toho krásně můžu, to si vůbec neodporuje, vnímat své hranice, své rozlišování, protože schopnost rozeznávat, co cítím já jako zdravý a bezpečný a nebezpečný, tu si samozřejmě nechám a na to reaguju. Takže to, že já vlastně tu situaci třeba přijímám nebo jsem v ní, neznamená, že s ní souhlasím, že se nemůžu ozvat. A jak se ozývám, jakou formu volím, to opravdu kolikrát nejde ani naplánovat, jo, ty situace jednak se dějou rychle, takže už to bude v souladu s tím, jak jsme pevní sami v sobě, jak se dokážeme vlastně vyjádřit. Vždycky doporučuji opravdu jako z klidu, ale jasně, pevně a jasně, toto ne. Jo, takže to je to k tomu potřeba, no. Takže i když budeš mít někoho blízkého, tak prostě oboje. Někdy je podpoříš a někdy je nakopeš do zadku. No, to je prostě, to je různě. Naslouchat sobě, protože když jsi v kontaktu se svým vlastním vědomím, to je inteligentní. To je inteligentnější než naše hlava, která to chce vyřešit a chce pomoct. Do toho prosím tě ne. Takže když nasloucháš těm vnitřním impulzům, jestli máš kontakt s tím vnitřním věděním a se svým hlasem vnitřním, který ti poskytne impuls, tak je to vždycky dokonalý a nevymyslela bys to. Já mám možná na to ještě takový jeden příběh, na kterém já jsem se to hodně naučila, ale vlastně byl to takový vtipný, že mi to došlo, až když jsem ten příběh psala do knížky, tak mi to jako celý došlo. Jo. Já jsem vlastně potkala jednoho muže a bylo takový nádherný setkání, tak jsme se jako propojili. A během pár dnů, když jsme se nějak setkali a měli jsme takový nějaký kontakt hlubší, tak se stalo, že mu zemřel bratr dobrovolně, jako odešel ze světa. No a já jsem v první chvíli nabídla automaticky, jestli jako mám přijet, jo, nabídla jsem se, ale nejsem si jistá, to si už nepamatuju, jestli to bylo fakt jako, že impuls intuitivní, anebo taková jako povinnost, jako člověk naskočí do toho, jo, to se dělá, to by se mělo, to už si úplně nepamatuju. Ale každopádně, když jsem tam jela, tak jsem hodila do auta šamanský buben. Jen tak. Přijela jsem tam a byla to taková situace velmi, že jo, nekomfortní, nestandardní, najednou jsem byla v jeho rodině, já jsem je vůbec neznala, ty lidi. A pak jsme konečně měli čas pro sebe, šli jsme se projít a teďka mě strašně lezlo na nervy, do čeho si vlastně ten človíček spadnul, jo, do takový ty lítosti. Jako nedokázal popsat, co se stalo, to jsem cítila, že by mu ulevilo, kdyby vlastně dokázal říct, co se stalo, kdyby to pravdivě řekl, takže by to došlo k uvolnění. Ale jak toho bylo na něj moc, tak utek z té bolesti do takové lítosti a do takových prostě, mě to znělo strašně jako keci, ale nedovolovala jsem si mu něco říct, protože jsem tam jela právě v tom nastavení, že tam jedu bejt pro něj. Jo? A to je nejblbější nastavení, co si můžeme zadat, že jako bejt pro toho druhýho. Protože v tu chvíli opustím sebe a své vnímání. A já vlastně, když jsme se šli projít, tak jsem tak ještě zase jsem koukla a viděla jsem v tom autě ten šamanský buben. No nevzala jsem ho, protože co bych tam s ním dělala, když tam jsem jako pro něj, že jo. No a jak jsem ho poslouchala, tak mi to čím dál víc lezlo na nervy.
až jsem opravdu úplně už jako, jo, byla už taková, jsem říkala, hele, prosím tě, já radši pojedu domů, já ti nemůžu pomoct. On byl velmi vnímavý, velmi citlivý člověk. A věděla jsem, že to cítí. Já říkám, hele, já jako nedokážu už ti být nějak nápomocná, radši jako pojedu. A když jsem vlezla do auta, tak první, co jsem začala strašně křičet, ve mně byl takový přetlak, úplně ze mě šel tak strašný řev. A najednou mi došlo, co jsem měla dělat. Jakmile jsem se prostě dostala v tom autě k sobě a navnímala jsem sebe a cítila jsem všechny ty stopy, tak úplně jsem věděla, že jsem měla stát s tím bubnem na tom kopci, bubnovat a zpívat. No a protože teda jsem jela sama v tom autě, tak jsem aspoň vzala telefon a zavolala jsem mu, jestli teda může poslouchat, dát si to na hlas a zpívala jsem mu takovou starou šamanskou píseň, takovou hodně ječivou, to byla fakt medicínská píseň od jednoho čerokijského medicimana, ona byla hodně taková jako ječivá. A asi půl hodiny, on pak zpíval se mnou a půl hodiny jsme to po telefonu takhle pěli, já jsem druhý den vůbec nemohla mluvit. A on mi pak jenom říkal, pane Bože, já ti děkuju, mně se tak ulevilo. A já vlastně, až když jsem to psala do knihy, tak mi to jako došlo, že my, když nasloucháme sobě, tak přijde impuls třeba jinýho druhu, jo, který vypadá nelogicky, bláznivě, Ježíš Maria, tak tady potřebuje podporu a já si tam jdu bubnovat nebo něco. Ale vlastně ten impuls, který přichází, je dokonalej, protože je právě ze zdroje. A tím může pomoct úplně nejlíp, ale my tomu nemusíme rozumět. My vůbec nevíme, jak to zafunguje. Protože a musíme taky si uvědomit to, že ta druhá strana, jí se to nemusí líbit. Ona to může odmítnout. My nemůžeme zabránit tomu, že ten člověk, jestli to přijme nebo ne, tento člověk to přijal a tím, že do toho šel taky, tak mu to vlastně pomohlo. Ale taky mohl říct, šprdla, tak a zavěsit mi telefon. Jo. A nic by se nestalo. Jo. A to je právě dospělost, že my se nebojíme se projevovat z toho vnitřního vedení, nabízet to těm druhým, ale už nemůžeme nijak zařídit, zaplať pánbůh, že jinak bychom je měli ve své moci. Jo. My vlastně nemáme moc nad nima. Nemůžeme už jako ovlivnit, jestli si to vezmou, nebo ne, nebo kdy, nebo jak. Jo, já taky vlastně pro lidi vytvářím materiály, jak je použijou, jak si je vezmou. To vlastně úplně člověk nikdy neví, co přesně si z toho vezmou. No, když píšu knihu, tak si myslím, že tam je něco a oni tam čtou něco jiného. To jsem kolikrát překvapená, že jo. Jo, takže tohle, a to je krásný už jako krok do dospělosti a to je největší pomoc, kterou můžeme druhým nabídnout. Jo, ale musíme si se nebát toho, že to může být odmítnutý, že to nebude přijatý. Protože ty druhý s náma můžou hrát tu hru na tu oběť. A oni chtějí tu naši pomoc třeba nějak. A když jim to ale dáme tak, jak oni chtějí, tak s nima hrajeme tu hru. Jako, jo, a oni třeba z toho nevystoupí. Ale když to uděláme jinak a nehrajeme s nima tu hru, kterou oni vyžadujou, tak oni mají možnost se třeba na to podívat jinak. Jo, můžou nás zavrhnout, můžou nás odmítnout. To se může stát. Jo, řeknou, že jsme šílený a že jim nerozumíme a že něco prostě obvinějí nás. Jo, to je jako nejčastější obraná reakce. Jo, to je jenom vidět, jaká tam je obrovská míra zoufalství. Ale tohleto nabídnout sebe prostě. Zase se vyplatí být v kontaktu se sebou a nabídnout sebe. A nebát se toho pořádně do toho šlápnout. Magdi, my ti děkujeme za inspirativní, skvělé povídání. U tebe diváci viděli webové stránky www.magdakřepelková.cz, říkám to správně. Ano. Tam určitě najdou spoustu další inspirace a dalších materiálů ke svému štěstí a ke své svobodě, pryč ze sebedestrukce. Chtěla by si ještě na závěr něco divákům sdělit, něco jim poradit nebo nějaké poselství jim říct? Můžu jim říct, že to vždycky stojí za to, že vždycky stojí za to jít tou cestou k sobě. Vlastně vy to máte krásně v názvu, cesty k sobě, že skutečně, ale opravdu tu pozornost do sebe otočit, všimnout si toho, kde jsem a nebát se vlastně toho, i když tam je nepříjemno, že i tak z toho lze vytěžit něco opravdu moc, moc dobrého, že každá zkušenost může být využita dobře. A to bych přála všem, aby tuhle schopnost vlastně si objevili a
osvojili, protože to je možný. A děkuju za pozvání, děkuju, že jsem se tady mohla tak rozvášnit. My děkujeme za rozhovor a budeme se těšit třeba zase někdy příště na viděnou. Mějte se krásně.